Naším dnešním hostem je zakladatel Anapuru Štěpán Andrle. Ahoj. Ahoj. Tak proč vlastně Anapuru? Jak ten název vznikl? Jak vznikl název? Vznikl vlastně spojením nebo zkrácením slova z hinduistické mytologie. Anapurna je kromě pohoří v Nepálu taky bohyně hojnosti a jídla, to znamená bohyně, která dokázala nasytit všechny hladoví. A to je trošičku, nebo vlastně úplně podstata Anapuru. A je to tedy alternativní forma jídla? Anapur je vlastně náhrada pestré stravy, alternativa v momentě, kdy člověk nestíhá, nemá možnost si uvařit nebo dát si vyváženou stravu, tak má v sáčku ten vlastně tuhletu drť nebo ten prášek, který si rozmíchá ve vodě a má za minutu hotový koktejl, který mu dodá všechny vitamíny a živiny. Ale je to asi vhodné jako náhrada jednoho jídla, asi celý den? Dá se na tom být i několik dní, klidně, i několik týdnů. A jak je to finančně únosné? Finančně únosné v přepočtu na kalorii je to levnější než jakýkoliv normální jídlo. Samozřejmě pokud se nestravujeme rohlíkem s majkou. A je to vhodné pro každého, nebo jsou tam nějaká omezení? Anapur je veganský produkt, to znamená, nejsou všem v něm žádný mléční výrobky, není v něm žádný maso, ani žádná vajíčka. A vhodný je, dal by se říct, pro všechny, samozřejmě s tou výjimkou lidí, kteří se musí hlídat potravinové alergie, to znamená třeba celiaci nebo lidi, co mají alergie třeba na oříšky. No a jaká byla tvoje cesta za Anapurnou? To není tak běžné, že absolvent, ty jsi vystudoval podnikohospodářskou fakultu, tak co tě přivedlo do této oblasti? Vlastně mě k tomu donutily okolnosti, protože po absolvování školy jsem nastoupil do práce, tam jsem přestal mít pořádně čas na to se najíst. Nebylo to samozřejmě vždycky, ale často jsem se přistihnul, že se odbývám nějakou bagetou nebo nějakým fast foodem. Takže jsem si řekl, že takhle to není úplně ideální stav. Zároveň jsem byl, přiznám se, příliš línej na to si vařit nebo si na to nějak připravovat, vařit si, nosit si do práce krabičky. No a potom jsem vlastně natrefil na projekt Soylent, což je vlastně původní, dalo by se říct, idea, která pochází z Ameriky, která stará asi 3-4 roky. A tam vlastně právě jeden IT specialista, který řešil podobný problém, nestíhal jíst, vymyslel koktejl, který složil ze základních makroživin, doplnil je umělým vitaminem a měl takovou jakoby náhradu stravy, která mu pomohla doplnit všechny živiny. Takže mi se ten nápad líbil, přišlo mi to hrozně jednoduchý a tak jsem se dal do vytváření vlastního receptu a později jsem ten původní koncept toho Soylentu opustil a vydal jsem se úplně tou přírodní cestou, tak aby tam bylo všechno přírodní. No a ale zase jako přijít s nějakým alternativním jídlem, to asi není úplně tak jednoduchý. Není to nějaké jednoduchý. Komplikace tam musely být. Já jsem vlastně si to nejdřív ten recept vyrobil pro sebe, abych tím řešil vlastní problém, protože jsem ani nečekal, že v Česku tradičně konzervativní v podstatě společnost, která lpí na guláši s knedlíkama, takže by něco takového přijala. Ale tím, že se lidi kolem mě začali ptát, co to vlastně je, a i ten nápad mnoha lidem v okolí přišel zajímavý, tak jsem začal víc a víc vyrábět pro svý okolí, pro svý kamarády, pro svý známý. A později se to nabalilo jako takovým zájmem, že jsem vlastně z toho udělal už oficiální produkt. A co třeba úřady, jak se na to tvářili? Musíš nějaký povolení si asi sehnat? Jo, úřady to je asi jakoby největší bariéra, bych řekl. Nebo neřekl bych bariéra, ale spíš taková nepříjemnost nebo taková věc, která zabere nejvíc času. První taková konfrontace byla se SZPI, což je vlastně takový první úřad, se kterým každý potravinář přijde do styku jako první a tam nade mnou kroutili hlavu a vlastně nevěděli, jak ten produkt, jako nebo tu kategorii, jaký pojmout a kam ten produkt zařadit, protože podle toho se odvíjí potom ty pravidla, nároky na ten produkt. Takže to byla taková první překážka. Další náročnou věcí jsou hygienické normy, které samozřejmě taky jsou poměrně přísné, ale jak když řeknu jeden příklad za všechny, což je HACCP, což je taková, když to řeknu zjednodušeně, takový soupis toho, jak se hlídá kvalita v provozu, tak zákon zase ukládá, že musí existovat, ale nikdo už vám nevysvětlí, jak má vypadat, aby to bylo v pořádku. Takže potom i na různých školeních odborníků na hygienu se často ty školitelé jako poměrně zlomyslně ušklíbají nad tím, když vykládají všechny ty pravidla, protože z toho jde hlava kolem. No a je na trhu nějaká konkurence? Na trhu konkurence je, vzniká v celé Evropě, jak v Americe vlastně, odkud tenhle ten nápad přišel, tak i v Česku, i v Evropě, dokonce i v Asii a v Austrálii.
Takže je vidět, že ta kategorie potraviny v podstatě roste a že si zaujímá pevný postavení na trhu. A o to víc vlastně jsem rád, že Anapur byl první, kdo tady v Česku i vlastně v celé Evropě nabídnul cenově dostupný a zcela přírodní produkt. No, když se na to koukáš zpětně, šel by si do toho znova? Zase absolvovat všechny ty... Jako řeknu to upřímně, že na první pohled, když jsem viděl recept Soylentu, a zdal, tak jsem to zdal všechno hrozně jednoduchý, smíchá se pár věcí a je to. Ale čím hloubš do toho člověk jde do té problematiky, tak tím ji zjišťuje, že to definitivní řešení je utopie, že vždycky bude nějaká střední cesta a všichni ty výrobci se asi ženou, nebo doufám, že se ženou zatím udělat ten produkt co nejbližší té ideální variantě v co nejlepší kvalitě. A jak dlouho na trhu jste? Vlastně neoficiálně ten produkt vyrábím už asi 3 roky, ale oficiální prodej začal v únoru 2016. No a kdyby někdo z našich diváků nebo tady studentů na škole se rozhodl vydat podobnou cestou nějakého alternativního jídla, tak co bys doporučil, nějaký postup? Co si zjistit, určitě načíst všechno, co je potřeba, všechny legislativní zákony, aby to mohlo vůbec fungovat. Co se týče charakteru toho produktu, tak tam už je to potom o těch znalostech, těch nutričních znalostech a o znalostech těch surovin a tak podobně. A rozhodně z toho ekonomického hlediska doporučuji všechny náklady, které člověk si plánuje vynásobit minimálně 3, protože potom může být překvapený. Kdyby někdo z našich diváků měl zájem ochutnat, tak kde si Anapur koupí? Na internetu, zatím prodáme na internetu a je to stránka anapur.cz nebo anapur.eu, podle toho, jestli má radši angličtinu nebo češtinu, a tam si může objednat, co hrdlo ráčí. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji za pozvání. A pokud chcete i nadále zůstat v obraze a získávat další novinky, odebírejte náš kanál a sledujte nás.